Dobré dopoledne, vítejte u dalšího webináře dnes se společností Sangoban Divize Glass. Dnes si představíme oraje první nízkouhlíkové sklo na světě, které je již dostupné pro použití. Mým dnešním hostem je pan Pavel Nečas, projektový manažer. Dobrý den. Dobrý den. Dotazy můžete posílat na e-mailovou adresu podpora zavináč Po případě v průběhu dnešního webináře můžete psát své dotazy do online chatu. A začneme. Téma je rozsáhlé, tak se do toho pustíme. Proč je dobré se nízkouhlíkovým sklem vůbec zabývat? Tak je to dobré, protože chceme zachovat planetu pro naše budoucí generace v nějakém stavu, to může být jeden pohled. Pak můžeme jít k tomuto tématu z toho pohledu, že to prostě dává i ekonomický smysl v dnešní mm -hmm. době. Můžeme si o tom říct dále více. Když se podíváme na to téma trošku z nadhledu, tak emise uhlíku během celého životního cyklu skla jsou podobné jako jiných výrobků ve stavebnictví. Ta uhlíková stopa se dělí na nějakou část vázaného uhlíku, který se do toho výrobku vlastně váže při té výrobě samotné a při dopravě. To budeme dneska řešit. Hmm. Tam nám může pomoct sklo oraje. Potom je ještě druhá část a to je takzvaný provozní uhlík. To je vlastně, ten se dá ovlivnit vlastnostmi toho výrobku. Takže pokud ten výrobek má dobré vlastnosti při užívání stavby, tak nám může vylepšovat nějakou uhlíkovou stopu. A další části samozřejmě je nějaký konec životnosti toho výrobku. Hmm. Dále se podíváme na celkový pohled na emise skleníkových plynů. Víme, že budovy tvoří velkou část a proto je i potřeba to sklo řešit. Mm -hmm. Jak vidíte na těch grafech vpravo, dnes se velmi řeší ta provozní složka uhlíkové stopy. To jsou ty veškeré omezení, co se týče energetické náročnosti budov, mm -hmm. s tím související. Ten podíl té vázané složky je dneska menší, ale jak se ty výrobky budou vyvíjet, tak se dá předpokládat, že ten podíl se změní a bude ta váha toho vázaného uhlíku větší. Vázaný uhlík je i velké téma, na úrovni Evropské unie je velmi diskutovaný, víme, že se blíží nějaké omezení nějaká regulace. Tak, jak dneska máme energetické štítky staveb, tak se dá předpokládat, že budou i uhlíkové štítky staveb, které budou říkat vlastně, kolik toho vázaného uhlíku ta stavba obsahuje. Uh -huh. Takže tohle téma nějak řekl bych, že rezonuje v tuhle chvíli. Tady jsou nějaké ukázky studií, které řešili ten vázaný uhlík v budovách, nějak porovnávali různé úrovně. Je z těch studií vidět celkově, že ty hodnoty jsou relativně vysoké a že se s nimi dá pracovat. Dokážete nám říct, jaký podíl má sklo na uhlíkové stopě budov a fasád? Určitě. Bylo to jedna z věcí, která nás zajímala. Uh -huh. Proto jsme si nechali pracovat studii, respektive ve spolupráci s Arupem. Sangoben zpracoval studii uhlíkové stopy fasád, uh -huh. aby jsme věděli, jak to sklo se podílí na uhlíkové stopě fasády. Posuzovalo se 16 druhů fasád, které reprezentují nějaké nejpoužívanější typy těch fasád v Evropě. Vidíte, že se ty fasády liší podílem skla, někde ho více, někde méně. Jsou tam různé typy zasklení, různé typy materiálů. A cílem té studie bylo zjistit, jak se který materiál podílí na té uhlíkové stopě té fasády. Mm -hmm. Závěry z téhle studie jsou uh, takové, že největší podíl uh, má sklo a hliník, ty profily, které mm -hmm. se používají, do kterých se sklo uchytává, uh, a podíl toho skla uh, na uhlíkové stopě fasády je někde mezi 24 a 60 mm -hmm. Uh, což není málo, a to byl ten důvod, proč vlastně Sangoben uh, se tím začal mimo jiné zabývat. Uh -huh. Jaké jsou obecné vlastnosti skla s nízkouhlíkovou stopou? Uh -huh. uh, tak když se na to uh, sklo, v našem případě oraje, uh, jako nízkouhlíkové sklo, podíváme, tak uh, cíl. Bylo zásadně snížit uhlíkovou stopu, uh -huh. což jsme si naznačili v těch předchozích uh, slidech, ale uh, zároveň bylo cílem zachovat stejnou kvalitu, uh, stejné vlastnosti uh -huh. a stejnou estetiku. Uh -huh. Když bych to řekl jednoduše, chceme mít úplně stejné sklo, jako jsme měli do uh -huh. se stejnými vlastnostmi, uh, což je u nás dnes, dneska planiklír. Tak úplně stejné sklo, akorát se bude lišit v tom, že bude mít nižší uhlíkovou stopu. Mm -hmm. Což se nám podařilo a samozřejmě e, při zachování průmyslové výroby, mm -hmm. aby to nebyl nějaký e, na zakázku e, výrobek. Mm -hmm. Jak se nám to podařilo a vlastně co tomu předcházelo, tak u ORAE e, používáme vysoký podíl střepů pro výrobu. Včetně velkého podílu externích střepů. To je velký rozdíl, interní a externí střepy, takže tady je ten podíl velký. Pro výrobu se používá obnovitelná energie a během procesu a samozřejmě bylo potřeba udělat hodně kroků ve fázi vývoje, výzkumu a upravit technologie, mm -hmm. tak aby jsme dosáhli toho, co jsme si zadali. Mm -hmm. Výsledek je takový, že máme produkt Orae, to sklo ve 4mm tloušťce, aby jsme měli nějakou referenční hodnotu, tak má o 42% nižší uhlíkovou stopu než klasické zasklení sklo u nás klír. Co to znamená v číslech, tak Orae má 6,64 kg CO2 ekvivalentu na metr čtvereční. Tady jenom upozorňuji, že se bavíme o metrech čtverečních a jiné materiály uvádí tyhle, jednotky, tyhle hodnoty v jednotkách na kilogram. Uh -huh. Ve skle my pracujeme s plochou, ale kdybychom to měli přepočítat, tak 4 mm sklo, pro, kterou, pro které ta hodnota je uvedená, tak váží 10 kg, takže se dá jinak říct, že máme 0,664 kg CO2 ekvivalentu na kilogram uh -huh. moty. To je jen taková technická technické upozornění. Mm -hmm. To se bavíme o té základní hmotě. Když takové sklo potom použijeme v izolačním trojskle nebo dvojskle, tak snížení té uhlíkové stopy toho finálního výrobku je nějakých 30 až 40 mm -hmm. Takhle potom může vypadat to izolační trojsklo. Ta hmota samotná to je to. To je, pardon, to je ten planiklír nebo orae, takže tady v tomhle případě nízkouhlikové nízkouhlíkové sklo oráje. Ty barevné plochy, tak to jsou povlaky, které se na to sklo používají, aby mělo své vlastnosti, ty jsou úplně stejné, takže se to liší jenom v té hmotě. A pokud se dodává izolační sklo z oraje, tak všechny ty tabule jsou ve variantě oráje nízkouhlíkového hmm. zasklení. Jak jsem zmiňoval na začátku, tak uh, jedním z důležitých aspektů byla pro nás estetika, protože přes sklo se díváme a nějak vypadá, uh, takže zadáním bylo, aby oráje vypadalo úplně stejně jako běžné sklo, co se nám podařilo. Uh, je možné to vidět tady na našich digitálních renderech, mm -hmm. nebo je možné dodat i vzorky, uh, takže Kulajt Extreme oraje vypadá úplně stejně jako Kulajt Extreme na sklovině Plany Všechna tato tvrzení máme podložená. Každý, kdo má zájem, tak se může na webových stránkách našeho výpočtového nástroje Kalumen o tom přesvědčit. Tam jsou deklarovány všechny běžné hodnoty prostupu světla a faktoru, tak jak u běžného skla. Navíc tam uvádíme hodnotu uhlíkové stopy, G2TVP, Global Warming Potential, což vlastně vyjadřuje uhlíkovou stopu mm -hmm. toho výrobku. Takže je možné si tam nadefinovat izolační dvojsklo, trojsklo v jakékoliv skladbě, jak běžné sklo, tak i to oraje a podívat se na hodnoty, které uh, tam vychází. Mm -hmm. Tady trošku čísel. Uh, je to tabulka izolačních trojskel Kuwait Extreme Oraje, kde jsou uvedeny jejich běžné parametry, a zajímavý je ten poslední sloupec, který uvádí právě procentuální srovnání uhlíkové stopy. Běžné varianty izolečního trojskla s variantou izolečního trojskla oraje. Mm -hmm. Takže vidíte, že to je někde mezi těmi 30-40% 35-38 a podobně. Tam potom záleží na detailech. Ty hodnoty jsou ovlivněny samozřejmě zpracováním toho skla. Takže pokud bude použito sklo kalené, vrstvené, tak ty hodnoty se budou mírně lišit, ale v nějakém takovémto rozmezí se pořád budou pohybovat. Mm -hmm. Tady ještě toto jsou vyložené technické listy protokoly z toho kalumenu, které je možné stáhnout. Je to porovnání variant 38%, 35% snížení uhlíkové stopy. Všechny ostatní čísla jsou stejné, takže ty skla jsou identická, a akorát mm. se liší v této jedné hodnotě. Mm. Samozřejmě máme k dispozici nějaké dokumenty k tomu, brožura ke stažení Netiskneme moc letáků, abychom snižovali naši uhlíkovou stopu, mm -hmm. takže dáme pod video odkazy ke stažení. To stejné pro EPD, což je certifikát, který oficiálně potvrzuje ta čísla, která jsme prezentovali. To sklo už vyrábíme nějakou dobu, takže mohlo dojít k této certifikaci. Ty dokumenty jsou všechny veřejně dostupné ke stažení, takže... Nic nezaskrýváme, ne, ne veřejně ty data jsou, jsou k dispozici. Uh -huh. A kdyby teda někoho tohle sklo zaujalo, uh, věřím, že se na nás dívají i projektanti, architekti a chtěl mít jistotu, že takové sklo bude použito v projektu, uh -huh. tak uh, tady uvádím uh, možnou specifikaci, jak ten výrobek definovat, mm -hmm. aby bylo zaručeno, že v projektu bude použito nízkouhlíkové sklo, které má ty hodnoty ověřené, takže včetně dokumentu EPD. Mluvil jste tady o udržitelnosti. Vaše skla jsou tedy recyklovatelná? Mm -hmm. Je to tak. Jak jsem říkal, tak to sklo oraje obsahuje velký mm -hmm. podíl recyklátu. A samozřejmě je ideál recyklovatelné. Zjednodušeně se dá říct, že sklo je do nekonečna recyklovatelné, pokud se dodrží uh, nějaká uh, kvalita a, a podobně. Tak uh, ohledně recyklace bych ještě rád zmínil, že uh, jednak uh, v tom výrobku oraje používáme velký podíl recyklátu, takže je pro nás určitě zajímavé uh, ze staveb uh, takové sklo získávat. Takže dneska není nutné, když se bude dělat nějaká rekonstrukce, tak sklo ukládat na skládku mm -hmm. nebo ho používat k recyklaci směrem do nějakých lahví a nebo jiných výrobků, ale je možné to sklo zrecyklovat zase přímo do stejného výrobku, což je ta nejlepší forma recyklace. Máme k tomu nějaké dokumenty, co je možné recyklovat, co není možné recyklovat. Řekl bych zjednodušeně, že hodně věcí se zrecyklovat dá, hodně starých skel se zrecyklovat dá. Umíme zrecyklovat i uh, skla konkurenční, to nehraje žádnou roli v tuhle chvíli. Uh, naopak, ale třeba se nedá zrecyklovat sklo, které bylo velmi často používané mm -hmm. uh, zpátky do, do skel. Mm -hmm. Takže uh, v tomhle. Bych řekl, že pokud má někdo nějaký projekt, kde by chtěl uplatnit recyklaci hmm. za sklení, je to určitě výhodné zase z pohledu snížení uhlíkové stopy té stavby, je to ekologické, tak není nic jednoduššího, než nás kontaktovat a můžeme se domluvit o tom, co a jak dál. Už v úvodu dnešního webináře jsem zmiňovala, že toto sklo už bylo použito, tak ty reálné projekty najdeme i u nás. Reálné projekty u nás zatím nenajdeme, mm -hmm. ale sklo už je normálně běžně dostupné, mm -hmm. už ho vyrábíme. S tím projektem Class jsme začali ve Francii, mm -hmm. kde máme i naši centrálu, takže projekty máme v tuto chvíli ve Francii nejvíce. Některé z nich už jsou dodané, některé jsou v... Realizaci. Ve Švédsku jsou kolegové taky velmi aktivní v tomhle směru, takže tam máme taky první projekty. Mm -hmm. A v UK samozřejmě, to je, to je trh, který jde tímhle směrem. Takže realizace máme v Evropě a v České republice je ta situace taková, že ten zájem se velmi zvedá o takové výrobky. Já mám velmi mnoho schůzek s developery a s investory, které tohle téma zajímá. Do těch projektů se to pomalu dostává a já očekávám reálné dodávky v dohledné době několika mm. let. Mm. Takže asi takhle. Pojďme si to závěrem shrnout. Jaké jsou tedy benefity skla ORA? Tak, kdybych to měl zhrnout, velmi jednoduše. Je to produkt, který je dostupný. Sklo ORA vypadá jako běžné sklo, má stejné vlastnosti, má stejnou kvalitu jen má prostě nižší uhlíkovou stopu, mm -hmm. což je jeho hlavní výhoda. Sklo se vyrábí tak, že se používá větší podíl střepů a obnovitelná energie. To je takový zjednodušený pohled. V dnešní době je dostupné zejména z povlaky Light Extreme, ale bude se ta paleta samozřejmě rozšiřovat a u projektů je možné individuálně řešit i jiné výrobky. Ora je první nízkouhlíkové sklo na světě, které již je dostupné pro použití. To je dnešní téma. Mým hostem byl pan Pavel Nečas, projektový manažer. Díky moc za návštěvu. Děkuji. Pokud vás bude cokoliv zajímat, tak určitě pište a to na e-mailovou adresu podporazavináčsandpomlčkagoban.com. Od nás je to pro tuto chvíli vše. Mějte se krásně. Naschledanou.